Krásný den, jmenuji se Petra Černá, jsem autorkou vězných kurzů a každé úterý mám pro vás připravenou předpověď, abyste se nádherně zorientovali v tom týdnu a v tom, co nám přinese. A z čeho budeme předvídat tento týden? Podíváme se buď to do astrologie s hvězdou, nebo do tarotu s velekněžkou, anebo se podíváme na příběh spolu s uměním. Já to teď zamíchám. Si můžete typovat, co to bude tentokrát. A bude to tarot. Tak pojďme do tarotu se mrknout. Tento týden bude celý velmi o naší vnitřní síle. A o tom, abychom se nenechali ničím vyhodit z toho vlastního konceptu, abychom se nenechali ničím svádět z naší vlastní cesty. A ten největší recept pro tento týden od 29.10. do 4.11. bude nebrat si věci osobně, neposuzovat je osobně, nejenom to, co by mohlo být jako útok, ale cokoliv, co se děje kolem nás, tak si nezabírat příliš k sobě, ale hledat ten klid uvnitř sebe a hledat to, jak můžeme my to své nabídnout tomu světu, jak to můžeme v tom světě promítnout. A pojďme se podívat na jednotlivé dny toho týdne. Víte, ten dnešní den je takový hluboký, protože Luna bude v zákrytu s Venuší a s Merkurem a ve Štíru a budeme mít velkou tendenci jako se zaměřit na vztahy. A potvrzuje nám to i karta pro dnešní den, ta žena. A já mám pro vás takový recept. A dnešní den je právě zkouška toho, jak dokážeme to nezabírání si věcí ve vztazích s lidmi. A tak si představujme, že všechno, co ti lidé říkají, říkají jenom kvůli toho, že jejich nitro to potřebuje říkat. Že všechno, co dělají, dělají jenom kvůli toho, že jejich duše to potřebuje dělat. Že to s náma nemá vůbec žádnou souvislost. I když nám ti lidé budou předkládat to, že to je reakce na naše činy, nebo že to je kvůli nás, pro nás, berme opravdu důsledně dnes všechno chování lidí kolem nás jako jejich manifestaci, jako jejich projev toho života, který s náma nějako nesouvisí. A to nás teprve uvolní v tom, aby jsme i my sami dávali svým činům stejnou hodnotu toho, že jsou pouze manifestací toho, co my sami cítíme, co si my sami přejeme. Tedy dnešek, hluboký vztahový den, ve kterém pomůže být uvolněný od všech zátěží a od všech posuzování a soudu. A ten zítřejší den, středa, bude nádherný. Tam máme velmi silnou takovou povznášející duchovní energii, takže 30. října se nechte něčím dojmout, něčím zasáhnout, něčím povznést, něčím načechrat. A čtvrteční den bude trošinku náročnější a ten jeho úkol bude nejvíc spolu s veleknězem, který nám přetrvává z té středy, který vedl skrz ten dotek toho načechrání k nějaké moudrosti, tak pro ten čtvrtek tam máme Vyselce. A ten Vyselec nám radí využít právě toho načechrání, těch vyšších vibrací k tomu, aby jsme se na věci dívali jinak. Když to dokážete dívat se na věci jinak, pak ten den těžký nebude. Takže ve čtvrtek se nám rozdělí ty nůžky a ti, kteří se nedokáží dívat z toho vyššího patra, hold budou mít ten den těžší. Ale my všichni to jistě dokážeme. A páteční den už je zase za odměnu. Ten je zase nádherný, za odměnu. A přestože v něm Luna bude už v kozorohu na všem tom našem tlaku Saturna, Pluta, tak se jakoby nebudou zvětšovat překážky v tom dni. Naopak nás to povede k nějakému pochopení toho, že všechny věci v životě mají svůj význam, mají svůj smysl, že všechny jsou vlastně tak, jak mají být. Povede nás to k nějakému smíru. Tedy páteční den 1. listopadu budeme prožívat nějaký smír. A sobota
druhého nám krásně s kartou smrt ladí k těm dušičkám, co budeme mít, protože karta smrt je ovšem, co přirozeně končí, ale je to i o smrti jako takové. A myslím si, že nám ta karta radí užít si to, že se můžeme s tou smrtí nějak kontaktovat, že nám může připomínat ty hodnoty, které jsou nepomíjivé v tom životě, které jsou věčné. A určitě ta propojení s těmi dušemi předků jsou tady krásným způsobem toho uctění rodové linie a vybrání si z ní toho, co chceme. Takže když budeme vzpomínat na ty své předky, tak vzpomínáme na ty jejich vlastnosti, na ty jejich dovednosti, na tu jejich podporu, kterou si z nich chceme ještě stále vytáhnout. A v neděli nám bude, přestože už je třetího, nám bude ta smrt přetrvávat, protože tady máme smrt karmickou. Víte, karmická smrt je asi nejzásadnější kartou celého toho týdne, takže zase bude víkend ten nejdůležitější, obzvlášť jeho neděle. Nejen proto, že budeme mít možnost se potkat, protože 3. listopadu v neděli nás čeká společný webinář o listopadu, o zpracovávání hněvu a o tom, jak mít svůj směr, jak pokračovat v cestě. Ale ta karmická smrt nám naznačuje, že v tu neděli půjde o něco vážnějšího, o něco zásadnějšího v tom našem životě. A to o tom rozdělit, co v tom, co děláme, co v tom, co žijeme, to, co v tom, co cítíme, má opravdovou hodnotu a to nechat dál žít. A co ne, tak to pustit. Na ní je přímo napsané to, nemusíš nic vysvětlovat. A to je její velká výhoda, že vlastně můžeme nechat některé své postoje, některé své city, některé své myšlenky úplně odejít a že nás nebudou nějak znova atakovat. Takže pokud máte něco ve svém životě, a co byste chtěli nechat jít, tak můžete ten víkend toho 2. 3. listopadu využít právě k tomu oddělení se od toho starého. Na ní je přímo jeden muž z gengu, který prochází zrovna takovým rituálem toho bičování se tady. A přestože měl za sebou těžké věci, tak právě to odevzdání, to rituální odevzdání toho těch hříchů mu v tom posvátném rituálu ty hříchy smívá. A to znamená, neřešme vůbec velikost toho, za čím chceme udělat tlustou čáru, ať už je to cokoliv, ale prostě ji udělejme. V tom bude ta největší zásadnost a toho nedělního dne. No a my si k tomu samozřejmě můžeme nějaký rituál udělat i při tom společném setkání. No a pak už máme pondělí, to máme za odměnu. Za odměnu máme sluníčko, půjdeš a budeš. A tedy, jestli se nám to všechno podaří, uděláme tlustou čáru, tak začínáme nádherný měsíc a možná nádherný život. Budu se moc těšit příště. Opatrujte se!